Tak. Tady v tom je ukrytá uvnitř košnice. Možná tomu nebude někdo věřit, ale je tam. Uvnitř. Instalace v dešti není úplně jednoduchá. Ale pokusil jsem se aspoň trošku o něco tradičního. No. Nevím, jestli to bude fungovat. Ha, to jsem teda zmrzlej. Takhle, tady. Máme to zakop. Prší, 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 prší a prší. No, uvidím.